Ahoj, vítám vás u dnešního videa a protože jste se mě hodně ptali, proč se teda stěhuju, když v tomhle bytě jsem nebyla až tak dlouho, jsem tady vlastně něco málo přes rok. A asi se teda budete ptát, proč se stěhuju, takže bych vám to v tomhle videu chtěla vysvětlit. A aby to nebylo jenom takový egoistický, jakože proč se stěhuju, tak bych zároveň právě chtěla, abyste se vypoučili, dejme tomu, z mých chyb nebo z toho, co jsem tak nějak já udělala. Ne špatně, ale co, na co je třeba dobrý koukat, pokud si budete pronajímat nebo kupovat byt. Já teda budu asi primárně mluvit spíš o tom pronajímání, protože tady jsem byla v pronájmu a teď zase budu v pronájmu, nebo v podnájmu, takže budu mluvit spíš o tom, ale možná se některé rady budou dát praktikovat i na to, když kupujete byt. Takže se do toho rovnou pustíme, protože jsem se tady napsala hodně poznámek, co bych vám všechno chtěla říct. Tak nechci, aby to mělo nějak půl hodiny, snad ne. Ale hlavní důvod, proč se stěhuju z tohohle konkrétního bytu, tak je právě kvůli tomu, že tenhle byt se nachází ve starém domě. On je teda zvnitřku celý zrekonstruovaný a vůbec nevypadá nějak jako staře. Jediný, co je prostě ještě pořád starý, jsou starý okna a to je přesně ten kámen úrazu. Bacha na starý okna. Hrozně propouštěj teplo, takže já jsem za tuhle zimu protopila strašně moc, protože jsem si nastavila nějaký zálohy a potom mi přišel obrovský nedoplatek, který jsem měla právě díky tomu, že mi to teplo utíkalo těma oknama, takže se to tady nedá ani pořádně vytopit. Když to srovnám vlastně s tím novým bytem, kde jsem teď nebo kde budu bydlet teď, tak tam jsem vůbec netopila a i když tam teď přijdu, tak je tam celkem příjemně. Ale sem, když do toho bytu přijdete a netopíte, tak je tady strašná zima. Proto právě když koukáte na nějaký byt, tak koukejte na energetickou hodnotu, označuje se to písmenkama od Ačka až... nevím, pokud, ale když je to Ačko, tak je to úplně super, dobře, mimořádně hospodárný, nebo tak nějak se to tomu říká. A když je to D, E a tak dále, tak už je to nehospodárný a právě to není úplně dobrý potom splacením těchto z těch výdajů. Starý okna ale nejsou otázka jenom tepla, ale samozřejmě i hluku. A jelikož já jsem tady, mám vlastně tuhle stranu do ulice a ona je to sice úplně jako vedlejší ulička, malička, když jsem tady byla na prohlídce, tak jsem si říkala, tady nebudou jezdit žádný auta. Ale paradoxem je, že tady auta jezdí hodně a jde to opravdu hodně slyšet, možná to i ve videích právě slyšíte, jak projíždějí auta, oni projíždějí opravdu non-stop i večer. A to je další bod. Já jsem právě tady v tom pokoji měla ložnici, protože tam mám kuchyň a samozřejmě je divný mít ložnici nebo postel v kuchyni nebo naproti kuchyni. To jste mi hodně psali u toho room tour. Tak to jste mi hodně psali, že je divný mít postel v kuchyni, že ono bohužel tady v tom pokoji nejde mít tu postel, nebo ono to jde, ale já jsem se nemohla vyspat. Mě to hrozně budilo, jak ty auta začaly jezdit. Oni třeba, když už je jako hodně k večeru nebo v noci, tak samozřejmě ty auta jezdí míň, ale ráno vás to zase probudí a fakt to nebylo nic příjemného, já mám celkem jako lehký spánek, takže nemohla jsem usnout a pak mě to budilo, takže proto jsem si přesunula postel do té druhé místnosti, bohužel do té kuchyně, takže to není úplně šťastný. A to, s tím jsem taky nebyla spokojená. No a třetí, co nevím, jestli souvisí se starýma oknama, ale hodně se mi stávalo, že jak asi tak nějak špatně těsní a jsou blbě udělaný. Možná je to třeba jen konkrétní jako problém těhlech oken, třeba některý starý okna jsou dobrý, to neříkám, že jako všechny starý okna jsou špatný, ale když jsem měla rozsvíceno třeba večer, a často jsem i večer natáčela, takže jsem měla hodně velký světlo z těch softboxů, tak mi sem lítaly různý mušky a dokonce jsem měla i za oknama, oni jsou jakoby dvojitý, tak jsem měla za oknama třeba můry, vůbec nechápu, jak se tam dostaly. A celkově jsem tady nacházela hrozně moc pavouků, já vůbec nevím, čím to je, ale nacházela jsem tady prostě pavouky, různý líst a broučky a ona je tady zase na druhé straně taková, jako dejme tomu zahrádka, ona byla dost zarostlá,
A oni teď pokáceli a stejně prostě jako mi sem lezla ta havi, tak já nevím, jestli se to dostávalo přes ty okna, nebo netuším, ale pro mě, jako pro někoho, kdo má největší fobii z různých havi, hlavně z těch pavouků, kdy jsem nacházela celkem velký pavouky, nebyl snad jediný týden, kdybych nenašla nějaký pavouky. A neříkám to jako, že bych jednou za čas našla někde nějakýho pavouka, byla strašná hysterka, ale opravdu to tady bylo extrémně hodně moc těch pavouků. Takže pro mě to bylo strašný. Takže ty starý okna pro mě byly velký problém. Další, co se mi úplně tady na tom bytě nelíbí, je ta jeho lokalita, protože úplně se mi nelíbí, kde je vlastně umístěný ten byt. Hodně jste mi jakoby psali, že mám ten byt hezký, tak proč se stěhuju, ale ono ne vždycky jako záleží na tom, jak ten byt je hezký, hezky vybavený, ale jakou má ten byt energii. Vím, že to zní třeba divně, ale věřte mi, že já jsem tady fakt nebyla spokojená, protože je to takový tmavý byt. Já hlavně tady z té strany koukám vlastně do dalšího baráku, což je tuším nějaký domov důchodců, no to není domov důchodců, ale jsou tam nějaký starší lidi. Takže vlastně tady koukám do dalšího bytu a tam vlastně na druhé straně je teda nějaká ta zahrádka a potom tam je další budova. Takže já jsem vlastně taková strašně jako uzavřená a mně chyběl takový ten prostor, takový ten výhled a to světlo celkově. Takže jsem si přišla tady taková strašně zabedněná a přišla mi, že je tady strašně jako negativní energie, dá se říct. A ono i celkově pro mě na natáčení jako důležitý to světlo dobrý na těch videích, aby i vy jste měli dobrou kvalitu těch videí, takže to tady pro mě bohužel nebylo až tak šťastný zase. Jaký problém mi teď nastal nově? Tak protože jsem si koupila auto, možná jste viděli z Instagramu, tak koupila jsem si auto, tak tady bohužel není úplně dobrý stání, protože tady nejsou modrý zóny, to za prvý. A za druhý je tady celkově furt plný, parkuje tady spoustu lidí, je tady volný jakoby parkování, takže tady je furt plno. Takže já jsem jako neměla skoro kde parkovat a vždycky jsem musela najít nějaký místečko volný a je celkem blbý, když si koupíte neúplně levný auto, aby vám tady někde postávalo a neměli jste skoro ani kde zaparkovat. Takže jsem si říkala, že by bylo skvělý, kdybych to auto měla kde zaparkovat, kdybych měla nějaký garážový stání. Takže to mi právě vadilo a proto jsem ten nový byt hledala už z garáží, aby to autíčko bylo hezky schované v garáži a celkově i teďkonc přes zimu to bude skvělý, protože mi na něj nebude sněžit, nikdy mi nebude mrznout a když budu chtít vyjet, tak nebudu muset škrábat sklo a čistit sníh, takže to bude skvělý. Parkování v Praze není nic jednoduchého, Pražáci určitě mi dají za pravdu. Vím, že třeba v menších městech to může být úplně v pohodě, že si koupíte prostě byt a zaparkujete se hezky před domem, ale to úplně tady v Praze takhle nechodí. Další takovej, nemyslím si, že to je úplně nějaký extra problém, kvůli kterému bych se jako vyloženě stěhovala, ale nade mnou ještě začali stavět podkroví, nebo tak nějak opravovat, to podkroví tam bylo, ale oni ho začali opravovat a zřejmě tam budou další byty přímo takhle nade mnou. Takže já jsem teď tady trpěla celkem jako velký hluk a obávám se, že pokud by nade mnou někdo začal bydlet, že bych slyšela nějaký dupání, myslím si, že ty zdi právě nebudou až tak, nebo ty stěny nebudou až tak pevný, protože přece jenom se tam pokoušeli udělat z malého prostoru jako nějaký byt, tak si myslím, že tu stěnu nenechali úplně silnou a že by bylo hodně slyšet hluk právě ze zhora. Takže z toho jsem taky nebyla úplně šťastná, navíc teda pan majitel mi sliboval nový okna, který jsem teda chtěla právě kvůli tomu hluku a kvůli všemu, co jsem vám vlastně říkala a ještě doteď vlastně se mi vůbec neozval a všimla jsem si, že nahoře v tom podkroví už nový okna mají. Takže to se mi vůbec nelíbilo, proto jsem panu majitelovi napsala, že takhle určitě ne. Na to možná dávejte pozor i vy, aby nestavili nad váma další byty, pokud tam nemáte ještě udělání v podkroví, anebo celkově jako dávejte bacha, pokud máte třeba nějaký hezký výhled, jestli tam není možný, aby tam začali stavět třeba další barák a podobně, takže to si třeba zjistěte, jestli bude třeba majitel vědět, nebo někdo, kdo vám ten byt bude prodávat, jestli se tam neplánuje nějaká stavba v blízké době. No, další už takový neúplně závažný věci bylo to, že mi teda po roce, co jsem tady byla v
pronájmu zvýšili nájemné. Tady to nájemné ale nebylo až tak vysoké, takže já tuším, že mi ho zvýšili o nějakých 10%, takže to nebylo až tak zásadní, ale přeci jenom, když už mám teda platit za nějaký byt, ještě teda víc dokonce, ještě mám platit za vysokou elektřinu, tak jsem si říkala, že v tom bytu musím teda být spokojená, když už tak už, takže to se mi taky úplně nelíbilo. No a to už je asi z těch bodů, proč se stěhuju, všecko. Já jsem se právě snažila tak nějak vystihnout ty nejdůležitější body. A já jsem celkově asi i takový člověk, který má rád změny, takže se zase těším na změnu, že budu zase bydlet trošičku někde jinde. A teď bych se vrhla na nějaký ty tipy, které jsem tady sepsala pro vás, abych vám mohla dát i nějaký tipy, který jsem právě při hledání těch bytů, na který jsem tak nějak narazila, který mě napadly. Takže hledání bytu, hlavně ve velkých městech, speciálně v Praze, je extrémně náročný. Vy, co hledáte v Praze byt, tak určitě víte, že sehnat byt, hezký byt, hezkou lokalitu, ne úplně daleko od centra, za hezkou cenu, je strašně těžký. Ty byty jsou tady hlavně strašně drahý. Jako až předražení mi přijde, takže je to extrémně těžký, ty byty jsou strašně rychle pryč, stěhuje se samozřejmě strašně moc lidí, takže není se čemu divit. Takže já jsem třeba tenhle ten byt hledala, já nevím, třeba 2 měsíce a bylo to strašně těžký i pro mě tím, že jsem vlastně dojížděla z Liberce na různé prohlídky. Takže v tomto teď pro mě bylo trošku jednodušší, když už jsem bydlela v Praze, tak jsem si kdykoliv mohla dojet na tu prohlídku toho bytu, když mi teda odpověděli z realitky. Na což teda narážím, že je dobrý, pokud teda hledáte přes internet na nějakých realitkách, koukat se opravdu každý den, aktualizovat si každý den ty stránky a dívat se, jestli nepřibylo něco novýho, protože pak máte větší šanci, že budete první zájemce a že ten byt můžete získat, pokud se vám bude líbit, protože je často strašně moc zájemců před vámi a už pak nemáte žádnou šanci. Já jsem si tady vypsala nějaký stránky, na které jsem teda koukala já. Nevím, jestli budete znát Ulov domov, možná tuhletu stránku neznáte, ale tohle je super stránka, kde se vlastně ukazují byty z více realitek, že se tam ukážou, takže nemusíte speciálně hledat nějakou realitku, ale ukážou se tam ze všech a právě mně se třeba ukázal tenhle byt přesně na téhle stránce a on byl právě pod nějakou neúplně známou realitkou, takže proto nebyl úplně tak rychle pryč. A proto máte i vy větší šanci ten byt nějaký hezký získat, protože přeci jenom takový ty známější realitky, jako jsem si tady napsala třeba Remax, nebo MM reality tuším, tak to jsou nejznámější realitky, takže tam na ty byty kouká hodně lidí a bude hodně zájemců. Takže pokud máte nějakou méně známou realitku, tak je jako jednodušší tam něco ulovit. No a potom asi to je docela známý bez realitky, tak tam jsou byty, které vlastně prodávají nebo pronajímají přímo ti majitelé, takže vůbec nebudete ve styku s nějakým realitákem, což je na jednu stranu super, protože pro vás to bude levnější, jelikož se většinou platí provize tomu realitákovi za to, že vás jako provede tím bytem a že dělá veškerou takovou tu byrokracii za vás. Potom S-reality, tam je hodně různých bytů, reality i dnes, tak to je asi taková úplně klasika. No a pokud hledáte něco luxusnějšího, něco hezčího, možná i trošku dražšího, tak Svoboda a Williams, tak ty mají krásné byty, ale tam je opravdu potřeba mít trošku větší budget, ale ty byty jsou tam úplně nádherný, krásný, překrásný. Je to tam moc hezky nafocený, takže pokud máte větší budget, tak určitě můžete mrknout tam. Co určitě doporučuji, pokud se vám nějaký byt zalíbí, nepište těm realitákům na nějaký mail, co tam mají, zavolejte hned. Zavolejte na to číslo, pokud ho tam mají napsané. Protože pokud máte zájem a velký zájem o ten byt, tak tomu člověku hned zavoláte, hned se domluvíte a třeba se hned domluvíte druhý den nebo ještě ten den na prohlídce, kdežto na ten mail se většinou ty realitáci nedívají až tak brzo. Já jsem právě měla tu zkušenost, že jsem teda paní jakoby napsala e-mail,
který tam měla napsaný, že bych teda měla zájem o prohlídku a neodpovídala mi několik hodin a protože jsem o ten byt měla veliký zájem, tak jsem jí hned zavolala, ona mi to hned zvedla a hned jsme se domluvili. Takže opravdu spíš volat na číslo. Tak a teď se dostáváme k té prohlídce, takže pokud jdete na prohlídku, tak se vás většinou ty lidi budou ptát, jestli jste kuřáci a jestli máte domácí matlíčky, protože většinou ty lidi hlavně právě do toho podnájmu nechtějí kuřáky a nechtějí nějaké pejsky, kočičky, věřím, že třeba rybička se vadit nebude, ale nechtějí moc jako domácí matlíčky, takže na to se připravte. Určitě se vás budou ptát na vaše zaměstnání, co vlastně děláte, aby tak nějak věděli, jestli jako máte ty peníze nebo nemáte. Protože pokud jste student, tak se trošičku budou dívat asi přes prsty. Potom mě bude určitě zajímat, kolik lidí vlastně tam bude bydlet, protože občas jako nechtějí, aby v tom bytě bydlelo nějak moc lidí. Pokud je to třeba 2 KK, tak tam chtějí třeba maximálně 2 lidi. A někdy se i může stát, že vás třeba nechtějí pustit třeba jednoho samotného do velkého bytu. To se mi taky stalo, že jsem si teda volala s paní na nějaký byt a ona mi teda říkala, že jestli tam budu bydlet jenom jedna, takže to mi jako takhle velký byt jako nepronajme nebo něco takového, ale to jsou vždycky asi takový ty preference zvláštní. No a co už jsem teda zmiňovala, určitě se zaměřte na to, jak se v tom bytě cítíte, jestli je tam ta správná energie, protože často se vám ten byt může líbit, ale ta energie tam prostě nebude dobrá. Třeba se tady někdo bude cítit dobře, to vůbec neříkám, že ten byt je nějaký jako zakletý, ale fakt to je o osobním pocitu, jestli se v tom bytě budete cítit dobře. Když jdete na tu prohlídku, určitě se připravte nějaké otázky, které vás budou zajímat. A jako třeba výše těch poplatků, co se budou platit, samozřejmě konečná cena celkového toho nájemného, pokud právě půjdete do podnájmu, nebo celková, dejme tomu, cena prostě se vším všudy, pokud budete kupovat ten byt. Potom právě ptát se, jestli je k tomu bytu nějaké garážové stání nebo parkování. A co vám teda doporučuju, není úplně dobrý autový tah, protože není úplně lehký tam občas jako zacouvat a to, a pokud máte třeba větší auto, tak to zabere prostě celkem dost času, je to takový otravný. Takže se ptejte, jestli je tam autovítek nebo se tam normálně zajíždí, protože autovítek úplně nedoporučuju. A potom je dobrý zeptat se, jestli třeba ten byt, jestli k tomu bytu náleží sklep. To je taky dobrý, že si tam můžete prostě něco schovávat, třeba já nevím, kolo, pokud máte, brusle, lyže a takovýhle věci, zimní pneumatiky. Určitě je dobrý poprosit, jestli byste se mohli mrknout na návrh té nájemní smlouvy nebo té kupní smlouvy, pokud kupujete. Aby v tom neměl pronajímatel nějaký nesmyslný podmínky, já jsem se setkala s tím, že tam v té smlouvě bylo, že pronajímatel si vyhrazuje právo na to, aby měl mohl maximálně 4x za rok navštívit ten byt, jako samozřejmě po předchozí domluvě a oznámení. A mně to přišlo jako úplně absurdní, proč by 4x mi měl líst do mýho bytu. Samozřejmě v těch smlouvách je, že ten pronajímatel si vyhrazuje právo na to, aby se do toho bytu mohl podívat, ale z nějakých určitých podmínek, z nějakého podezření, třeba porušování nějakých podmínek, ale ne, že si vyhradí právo na to, že si jako půjde prohlídnout váš byt a bude vám tam takhle líst, tak to se mi vůbec nelíbilo, když to v té smlouvě bylo. Někomu to jako nemusí vadit, ale mě by to docela vadilo, když by mi takhle pan pronajímatel nebo paní pronajímatelka chodila kontrolovat byt, co tady dělám a nedělám. A potom ještě tam měli, to byl teda jeden jediný byt a měl tam fakt úplně absurdní ty podmínky. Takže v této stejné smlouvě tam ještě měl, že musím oznámit nepřítomnost, která bude delší než 2 týdny. Jako já občas jezdím na dovolenou víc jak 2 týdny, někdy jsem třeba u rodičů a 2 týdny mi nepřijdou až tak dlouhá doba, abych to musela oznamovat pokaždý, když teda někam pojedu, tak mi to taky přišlo takový divný. A většinou v těch smlouvách bývá, pokud tam nebudete třeba déle než 2 měsíce nebo než 1 měsíc, tak jako předem oznámit tomu pronajímateli,
případně dát kontakt na nějakou osobu, pokud by bylo nutné do toho bytu vejít, aby měla právě klíče, nějaká osoba, která vás bude zastupovat, pokud tam nebudete přítomni. Takže jako to je jasný, ale víc jak 2 týdny to mi přijde jako celkem pitomost. Ujistit se, na jak dlouho tu smlouvu podepisujete, klasika je na 1 rok, ale dávejte si pozor, aby vám tam právě třeba nenapsali nějaký datum, třeba ještě na díl, anebo aby vás třeba po půl roce nechtěli vyhodit. Tak na to taky dávejte pozor. Potom je určitě dobrý poptat se, co je v okolí, nejbližší zastávky MHDčka, nějaký obchody s potravinama, nebo třeba fitko, někoho bude zajímat, jestli je v blízkosti, pro někoho s dětmi třeba školky, školy a podobně. Takže to je dobrý se zeptat, pokud třeba okolí neznáte ještě. Zeptejte se na možnost připojení internetu. Jakýho mají dodavatele, protože jsem byla v jednom bytu, kde teda měli nějakou smlouvu dlouhodobou s T-Mobilem a já jsem teda dlouhodobě u O2, takže to by mi asi trošku vadilo, protože u T-Mobilu bych být nechtěla. Teďka jsem teda taky v tom bytě trošku měla problém, protože budu přecházet z O2čka na UPC, ale zrovna jako tenhle přechod mi úplně nevadí. Takže tady bude rychlost určitě skvělá, ale to je taky důležitý a v některých lokalitách není možnost úplně rychlého připojení, tak to se možná třeba i dopředu taky zjistěte. U toho dodavatele, jaká je tam možnost vlastně té rychlosti internetu. Vím, že jako asi to pro někoho nebude vůbec důležitý, ale jsme jako v 21. století, kde se internet docela dost využívá a pokud ho někdo využívá k práci, jako třeba já, tak by to pro něj mohlo být důležitý. Možná vás třeba bude zajímat to, jaký máte sousedy, zeptat se třeba, jestli okolo vás bydlí nějaký mladí lidé, kteří by mohli být hlučnější, jestli mají třeba nějaké zvířátka, třeba pejska, který bude štěkat, nebo jsou to nějaký starší podnájemníci, nebo kteří tam bydlí sousedé. Takže na to se třeba taky zeptejte, třeba ten realiťák nebude vědět, jaký máte sousedy, nebo pokud se stěhujete do nového komplexu, tak asi tam úplně nevíte, kdo se nastěhuje a kdo ten byt koupí, ale jako asi je to taková nějaká vychytávka, která by vás třeba mohla zajímat. A potom, pokud už teda si pronajímáte ten byt a chcete vybavenou kuchyň, protože předpokládám, že úplně si nechcete kupovat nějaký drahý spotřebiče, tak zeptat se nebo kouknout se, jestli tam je lednička, myčka, pračka, jestli jsou tam na to možnosti, aby se tam dala připojit. Protože pokud třeba já tady pračku nemám, ale jsou tam připravení, aby se to tam dalo připojit ta pračka, takže to je taky dobrý vědět. Nebojte, už jsme u konce a dejme tomu, že jsme už i u konce té prohlídky. Možná mi napište do komentářů, jestli jsem třeba na něco nezapomněla, na co třeba koukáte vy, když jdete na nějakou prohlídku bytu. Ale tohle byly tak nějak moje tipy, body, na který jsem si teď vzpomněla, třeba jsem na něco důležitého zapomněla. Ale je důležitý, abyste si to v klidu promysleli, jestli ten byt opravdu chcete nebo ne. Protože není dobrý dělat unáhlený rozhodnutí. Ty realitáci na vás hlavně budou zkoušet různé jejich taktiky, s kterými jsem se i já setkala a to například, že jsem byla na prohlídce jednoho bytu a řekla jsem teda pánovi, že si to rozmyslím, jestli teda ne, nebo jo. A právě, že jsem se tím bytem nebyla úplně 100% jistá, bylo to fakt takový jako 50-50 a nevěděla jsem, takže jsem potřebovala opravdu si to promyslet a pán mi za pár hodin od prohlídky volal, že jede na prohlídku nějaký manažer, který už má jako hotovost a že si ho jako asi koupí a že jsem byla teda první, kdo tam byl, tak jako, že mu mám dát vědět, jestli se ho teda vezmu nebo ne, protože tam ten pán by mu dal hned hotovost, takže mi to chtěl dát vědět, abych to věděla. No a já jsem teda pánovi řekla, že mu třeba do hodinky napíšu, jestli teda ten byt chce nebo ne. A nakonec jsem se rozmyslela, že ho nechci. No a pán mi pak napsal SMSku, zase za pár hodin, co jsem mu napsala já, že pan manažer se vyboural a že teda ještě mám čas na přemýšlení, pokud bych měla zájem o ten byt. Takže
Nevím, co bylo na tom pravdy, jestli to byla pravda nebo ne, jestli to byla třeba nešťastná náhoda a nebo si jednoduše ten realiták tuhle tu náhodu vymyslel a chtěl mě jenom, dejme tomu, trošičku přitlačit do toho bytu, abych si ho tady vzala. Ono, pokud se budete třeba ptát, to je ještě dobrý, to jsem zapomněla říct, jestli jsou před váma nějaký zájemci právě, pokud byste právě ten byt chtěli vzít, jestli je ta možnost. Často si i pronajímatel vybírá ty lidi, jestli se mu líbí do toho bytu nebo ne, jestli je to právě třeba nějaká velká rodina, která má domácí zvířátko, nebo je to nějaký kuřák, nebo je to prostě nějaký pochybný člověk, který třeba nemá nějaký pevný zaměstnání, dejme tomu, který je prostě takový pochybný, tak on se jako může vybrat třeba třetího zájemce, který se mu bude zamlouvat. Nemusíte být vyloženě první, ale je dobrý se na tohle co zeptat, jestli právě jsou před váma nějaký zájemci, abyste věděli vlastně na čem jste. No a to vypadá, že už jsme u konce, že jsem vám řekla úplně všecko, co jsem chtěla. Zřejmě to bude celkem obsáhlý video, ale chtěla jsem vám říct všechny tyhle zkušenosti, které si myslím, že budou hodně užitečné právě těm, kteří teď hledají nějaký byt. Teď jsou prostě ty ceny těch bytů strašně vysoko, takže bacha na to. Ale ono to asi lepší nebude, ty ceny porostou pořád výš a výš, takže přeju vám hodně štěstí, pokud teda hledáte byt, ať nějaký krásný najdete, ať jste v něm spokojený. No tak jo, to bylo teda všechno. Pokud vás třeba napadají ještě nějaký tipy, nebo máte nějaký zkušenosti, tak mi určitě napište dolů do komentářů, nebo ne mě, ale celkově si můžeme i napsat a můžou si to přečíst právě ty lidi, kteří budou chtít nějaký další tipy, takže si můžu přečíst i další v komentářích od vás, takže to budu moc ráda, když tam napíšete. No a to bylo asi úplně všechno. No tak se mějte moc krásně. Mimochodem tohle je možná asi úplně poslední video z tohohle bytu. Když to takhle řeknu nahlas, tak to zní úplně, že jsem trošku na měko. Takže loučím se naposledy z tohohle bytu. Takže až se uvidíme, tak to zřejmě bude už v novém bytě. Mějte se nádherně. Ahoj.